Můžeš. Líp se ti bude cválávat, ale na kruhu. Seď v tom, Miško, seď v tom. Zasedni a dej pobídku. Ty furt vysedáváš, to nemůžeš nacválat, když vysedáváš. Zasedni a dej pobídku. V tom vohnutí, jo, na kruhu. Udělej si velký kruh. Ahoj, Aninko, nespadni, prdel. Papa. Co je? Sedni si do toho a dej pobídku pořádnou. Sedni, musíš sedět, Míšo. Bez toho nenacváláš, musíš sedět. Tak, seď. Seď. Nevysedávej, Míšo, seď a dej pobídku. A pobídka. Tak, no vidíš, že to jde. A seď tam. Seď. Mami, jej, nepadej mi, dítě, nepadej. A přejdi do klusu. Tak. Hrozně tam lítáš, Miško. Tak já ti to říkám, sedni si. Je nejlepší, jako jak se to naučit, je vyndat si nohy ze křemenu. A pak jako nesnažit se křečovitě se snažit, se uvolní a jenom tady tím budeš dělat takový ten pohyb, jako když vytíráš to sedlo. Jo? A nacválávej na kruhu, Míšo. Miško, na kruhu zůstaň, nacválávej na kruhu. V tom otočení dáš nejsnáš tu pobídku, ne na rovným, na kruhu. Jo? Tak to ještě zkuste, jo? Nejdřív hezký klus a když budeš cítit, že je to hezký klus, tak mu tam dej tu pobídku. Vnitřní noha, Miško, vnitřní noha. Toč na kruh. Sedni tam, seď, jako v pracovním, seď. Zakloň se. A dej pobídku. Tak. Uvolni se. Vnímej ten pohyb. Tak. Uvolni se, Miško. Tak. A do klusu. Alinko, pozor. A do klusu. A znova. Pochval ho a znova. Ale potom, ano, potom cvalu, Miško, klusejte, jo? Nezastavuj ho. Sedni, zůstaň sedět v pracovním, zakloň se a dej pobídku. Noha, vnitřní noha. Mhm. Ano. Otevřít nebo zavřít, Ani? Otevřít, tak. Nevypadni z toho. Super, Miško, teď cvaláte hezky. Seď tam, seď tam. Do klusu. Anulko, ty tam skřídeš prstíčky. Tak. Tak, Miško, a na druhou ruku, jo?